Velmi lidi diváci, zase na chviličku Twitch zase vypadl, nevím proč, mi to tady vyhlásilo, že se ztratilo spojení. Ale mě internet běží dobře, mě problém není, taky jednou. No, tak, nicméně doufám, že už teďka to nebude nějak jako problikávat se, vypínat, že to teda poběží. Jinou milí diváci, takže jsme v Sunhunteru, co se tady změnilo od minule? Jestli mějte tady, tak mám jiný jméno ponorky. Mám stejnou třídu, ale jiné jméno ponorky a možná si všimnete, že se trošku změnila posádka. No. Byl jsem donucen udělat jednu věc. Byl jsem donucen rozehrát úplně novej save, takže začínám od začátku. Dostal jsem se do stejného data, do všeho, jak jsem vlastně skončil, ale musel jsem si rozehrát úplně novou hru. Nová hra byla rozehrána z toho důvodu, že jak jste mohli vidět v těch záznamech nebo na těch minulých livestreamech, ta hra se prostě zabagovala. Nefungovalo mi tam dělo palubní a byly tam prostě nějaký další potíže. Takže z toho důvodu já jsem prostě rozehrál úplně novej save a doufám, že teďka teda tím pádem všechno už poběží, jak by mělo. Jinak, jak už jsem říkal, bohužel song requesty nejdou, jo, dneska nejdou. Jak taky nevím proč, říkám, před začátkem streamu jsem to několikrát testoval, ale teďka nejdou, takže sorry, bude to bez song requestů teďka, do té neděle se to samozřejmě pokusíme vyřešit tady tyhle ty bullshity kolem a dokola. Tak, takže mám úplně rozehrátý nový save, takže mám novou posádku, mám v uvozovkách novou ponorku, ale mám tu stamou, mám ji vybavenou stejným způsobem. Takže budu vlastně pokračovat tam, kde jsem skončil, až na to, že to mám rozehrátý odznova, což ničemu nevadí, jen si tu posádku znova budu skillit. Takže, teďka se teda posuneme už teda do samotného hraní, takže se podíváme, jakou budeme mít misi. Ne, kdyby zase bylo něco příliš nahlas nebo potichu řvěte, což samozřejmě hlavně uslyšíte až ve hře. Tak, máme zase přepravit agenta, někde poblíž Tokia dokonce, tak se projedeme do Japonska. Okej. Tak, tohle tu misi jsme už několikrát dělali, takže nějakým způsobem... Tohle to není nic nového, začínat budeme asi mimo přístav, ať hlavně teda nějakým způsobem si zabojujeme. A já budu doufat, že tady po cestě narazíme na nějaký ten pěkný konvoj. A nejlépe s letadlovými loděma a doufám, že to bude hlavně vojenský konvoj, protože to by mě potěšilo ze všeho úplně nejvíc. Tak, ale ještě předtím já posunu chat a doufám, že hra teďka kvůli tomu nekrešla. Ho posunu s dovolením takhle malinko níž. Což mi přijde relevantnější, protože potom ve zbylých místech jsou UI prvky hry. Tak, OK, takže takhle by to mohlo fungovat, jo. Já myslím, že to fungovat snad bude. Takže jsme per harboru a je čas vyrazit daleko předaleko k Japoncům. Jim se přišel podívat, o ano. Agent má rád anime. Aha. No v téhle době ještě Japonci měli trošku jiný starosti než otaku kulturu. Jim se přišel podívat, ty se už neučíš na ten svůj megatest a na přijímačky a na maturitu. Tak. Jde vám to v pohodě, to jsem rád. Doufám, že i zvuky máte v pohodě, teda hlavně vyvážení zvuku. Mně přijde, že možná ta hudba je moc na hlas. Pozadí. Myslím, že mi mohlo něco udělat. Teoreticky jako zvuky hry by měly být trošku víc na hlas než hudba, takže já ji malinko stáhnu ještě. Jdeme na nějakých 50%, to by tak nějak mohlo být docela OK. Tak. Tak, máme dělo vepředu, dokonce funkční dělo, ne jako posledně, když jsem to hrál, jako se nabíjelo hodinu. Možná by to chtělo vyšší bitrate, no Fiji, ano, jenže potom by ten stream pravděpodobně zase nejel, jako. Streamuje se 720p, 60 fps a streamuje se 3,1 megabitu pro obraz. Což jako víc, když bych dal, tak zase bych jsem se bál na Twitchi, že by to nešlo. Kdyby jsem streamoval na YouTube, což třeba příště zase budu, třeba v tu neděli bude na Twitch streamovat Radek a já pojedu na YouTube, uvidíme jak to ještě bude, to ještě nevím. Ale na YouTube není v problém streamovat 9 megabitů Full HD 60 fps, jako jo, což je ta výhoda. Na Twitchi, když nejsme prostě partnerizovaný livestream, tak je problém. Tak. Okej.
Takže tady nám to pěkně funguje, vypluli jsme, tak a já ještě se tady na chvíličku hru pauznu a vykliknu z okna, doufám, že to hru nekrešne a refreshnu si tady okýnko, ať to pořádně všechno vidím. Tak, dobrý, hra nekrešla. Důležitý. Tak, zrychlíme čas. Ať už se dostaneme k nějakým těm kontaktům. Tak, výborně, tady nám hlásí kontakty kolem Pearl Harboru, to jsou samozřejmě friendly, ty nás nezajímají. O, ano, velký konvoj náš, tady dokonce detekován. Rozkošné. Tak, zrychlí to. Ježišmarja, akorát já pluju vedle něho. No, tak to je trošku problém, protože mi ho to teďka pořád bude hlásit. Už to je konvoj. A možná budou i naše bitevní lodi a letadlové lodě. Ano. Měli by tam být, pokud by mi ta hra nekrešla. What the fuck? OK, tak. Krešlo to hned na začátku, to je ta lepší varianta. Tak, pokus číslo 2. To je zajímavý, ale zase mi se zatím nestalo, že by ta hra krešla, když jsem přicházel z lokace do lokace. No to nevadí, tak naštěstí všechno máme nachystáno, tak to tady odklikáme znova. Podíváme se na Yamata. Ano, Yamata potopit v téhle hře jde. A není to až tak problematické, když víte, kam zaměřit torpéda a teda za předpokladu, že se ten torpéda trefí, tak zadáme si znova kurz pro velký úspěch z minula, že? Well, tohle bude se zajímavý. Ježišmarja, neří se mi arma vůbec nechce zobrazit, tyjo, na streamu a potom by mi začne crashovat zase tahle ta hra. Tak, vydáme se znova, zase jsem zdravý, jestli ten konvoj tu bude opět, teoreticky by tu měl být. Už to myslím detekuje a i. Jo, ano, detekuje. Ano, dobrý, jak se na ně podíváme znova. tak naštěstí to crashlo ještě ve fázi, kde to tolik nevadí. No, ano. Tak, ano, už je tu zas. Je právě vidět, že v téhle hře jakoby jsou všechny ty věci, ty přesuny těch konvojů, jejich pozice předem časově daný opravdu. To znamená, že vy když potom třeba tu hru hrajete znova a víte, že nějaký konvoj někde popluje v danou dobu, nebo v minulé vaší kampani tam plul, tak tam popluje i v té nové, kterou hrajete znova. Tak, co náš konvoj? Torpédoborec, něco. Tohle to vypadá bitevní. Torpédoborec, no ten konvoj je hodně velký. Než se tady dostanu do jeho středu. Teoreticky po mý ruce tady, no to ještě letadlová loď, vidíte, a tohle to už vypadá, to jsou ještě torpédoborec a tohle už je nějaký lehký křižník možná a tohle už vypadá i na těžký křižník vzadu. Tady taky to vypadá na nějaký těžší loď. No je to docela rozsáhlý konvoj, no tak se na ně podíváme, než už máme tu externí kameru. Jinak do hry jsem si přidal pár nových addonů, které, jak jsem zjistil, nerozbíjejí, nekrešujou. Což se docela dobře říká, když mi to zrovna krešlo, co? Ale když jsem to zkoušel sám solo, bez streamu, tak to nekrešovalo, takže předpokládám, že problém je spíš ve streamu a ne, že by to bylo těma addonama. Přidal jsem si například do hry addon, který jakoby do hry přidává lépe stvárněné dýmy, kouře z komínu. Protože v původní hře oni jsou takový dost mehl a vůbec neodpovídají realitě. Takže z nějakých kominů některých lodí opravdu stoupá černý dým, z některých opravdu jen takhle jako vyhle velice průhlednej. Tady se hned rozplyne. Takže to do hry opravdu právě přidává ty dýmy, jak by měly být. A právě třeba ty lodě, které ty splodiny měly jako víc do černa, víc jasný, tak opravdu třeba díky tomu dýmu jsou vidět na horizontu a prostě je to ta nevýhoda těch lodí, že byly skutečně vidět ty jejich výpary z nich. Tak, neznáme torpedoborce, my se chceme podívat trošičku dál. Tak, ano, tohle to už je lehký křižník. A už dopředu dvojdělo, trošku vyšší ráže. Tak, a tady máme tu letadlovou loď. Klasickou z této doby. Pouz tu motorku. No. OK, a potom co to je tady vzadu, to je taky, tohle už by mohl být teoreticky těžký křížník a i dokonce. No, tohle bude už těžký, to není lehký křížník ani náhodou. Je to už má trošku moc velkou palebnou sílu. OK. No, tak. Dva katapulty na letadla. A baterie, zadní dělo, jeřáb, nadčluny. OK, solidní lodička.
Tak, ale tohle nás nezajímá, takže já zrychlím čas a posuneme se trošku dál. Hlavně se teda nesmím s někým srazit, nesrazil jsem se, dobrý. Tak a... Protože víte co, oni neuhnou. Oni jsou větší a těžší, oni ví, že uhnout nemusí. Tak, bude záznam na YouTube, měl by být. Streamuje 60 FPS, ano, já vím, že streamuje 60 FPS a taky proto streamuje 720p. Protože jsme s Radkem vedli takovou debatu, že teoreticky spousta streamerů streamuje na Twitchi jenom 720p a proto jim se ty livestreamy tak nelagujou. Ale streamuje 60 FPS, takže teďka zkoušíme, co je lepší, jestli Full HD ve 30 nebo 720 v 60. Uvidíme. Jinak záznam na YouTube by měl být, pokud se něco zase nějak extrémně nepokazí. Doufám, že ne. Tak. OK, takže jdeme zase vysadit agenta. Si všimněte, že ty agenti nějak jako hrozně do toho Japonska chtějí, jo. Se mi tam asi líbí. Ale hlavně jako když se podíváte na to, jak ten agent vypadá, tak si opravdu říkám, že ten se v Japonsku moc jako neschová svým zjevem, jako v něm. Ono jako, aby nějaký Američan infiltroval jako japonský území, tak na to má trošku špatný kokuč. A výšku. A jiné tělesné propriety, ono opravdu jako... To bylo problém. A na druhou stranu už nějaký Japonec chtěl infiltrovat nějaký americký nebo britský, australský, že jo, tady jako jednotky, tak to taky ne, úplně neměl snadný. Tak. Tak. Ke? Já se točím v kruhu! Nebože. Už mám kormidlo. Viděli jste to, já jsem se začal točit v kruhu. Já jsem zmáčkl ostře na levo bok. Já jsem nic nezmáčknul. Já tady nemám ruce na tom. To je zajímavé, že dal rozkaz kormidlo ostře na levo bok. A letadlo. A sakra. Tak to vypadá, že Japonci někde tady v té oblasti mají letadlové lodě, ze které startují letadla. Protože tohle pravděpodobně bude enemy letadlo, když letí z tohohle směru. Nemám hlášený žádný friendly konvoj v oblasti. Takže já si nastavím svýho střelce. No, to máme zase jedno počasí. Výborné. Jinak vidíte, že důstojníci, hlídkaři na té hlídce jsou průhlední. Což je záměrně, aby vy jste jakoby viděli skrz ně, že jo, i bez dalekohledu. Takže jako to je jako taková herní malinko úprava. Tak, no ale myslím, že si teďka na mě letí letadlo, tak to nebude mít úplně snadné se mnou tady. Uvidíme. Tak, ano, už se blíží první kontakt. Já myslím, že to bude nepřátelské letadlo. Aha, ne, dokonce, ne. Ono mě ignorovalo. Ono letí tak vysoko a je tak špatný počasí, že jsem já ho neidentifikoval a ono mě zevně taky ne. Takže dobrý, tak to se odvolám střelce od gunu a... Jdeme na to. Tak, už se vrací. Pořád nic, no, letělo moc vysoko. To nás nevšímalo, tak v pohodě, nějaký hlídkař. Tak, posuneme se dál. Čas mám zrychlený na maximum, což znamená 8192krát. Tak, tady máme friendly konvoj. Jinak vidíte, že tady už jsme to vlastně dobili. Tady už vlastně Američani začínají postupovat. Tady do téhle oblasti a postupně začnou právě Japonce vykopávat tady z těchto těch ostrovů. Java, Borneo, Sumatra. A potom samozřejmě z Filipín. A to ještě chvilku bude trvat. Tak, už se nám tady objevují nějaké velké konvoje. Třeba tenhle ten bych mohl teoreticky stihnout. Teď už zpomalím čas, ať se můžu stihnout rozhodnout. Tady něco. Taktická skupina, tohle to bude vojenský konvoj. Ale na ten by jsem si rád počíhal. Ten se mi tady objevil docela pěkně. Já si takhle změním kurz. Agent počká. Protože vy na livestreamu máte přednost. Agent hold bude muset počkat. Takovouhle příležitost. Taktická skupina, to pravděpodobně budou, to budou určitě válečné lodě. A možná i s letadlovejma, takže tady nějaký další velký konvoj, to taky může být vojenský, ale spíš to bude obchodní. Jenom dobře strážený, takže já si takhle nastavím kurz. A v okamžiku, jestli oni ho nezměnili, tak bych na tuhle tu taktickou skupinu měl za chvíli narazit. Oni plujou středně rychle, což já bych je měl být schopen dohnat. Ale vypadá to, to už bych se s nima potkal, no to vypadá, že oni změnili kurz. A já se s nima nestřetnu. Aha. O. To už bychom se dávno střetli, protože oni asi tak pomalu neplujou. No, nevadí, no tak smůla, tak jsme to zkusili. Takže změníme kurz zpátky k Japonsku.
přímo sem. Tak ale možná dostaneme nějaký update tady tohohle konvoje, to je jiný, zase pro změnu. Taký update, asi ne, kam se přesunul, nevadí. A letadlo, no, ty vesi ten konvoj teďka jde v téhle oblasti, tak to možná letí z něho. Z letadlovky, právě letadlo. Je mlha. Mlžíme. Tak v týmhle země nemůže vidět, tak budu ignorovat, to se ani nebudu. Nebudu na to nějak reagovat. Ježišmarja. Opravdu koukám, průzkumný lety, no tak já si možná radši toho týpka k té AA baterii povolám. Mám samozřejmě na své letadlové lodi dvojče padesátek. Tady zastavím čas, ať si to trošičku prohlídnete. Já tu kameru nemůžu dát blíž, takže klasicky dvojče dvou padesátek, což jako s většinou letadel udělá docela rychlej proces. Tak. OK, takže Lika uvidíme, jestli si mě všimnou skrz tu mlhu. Ne, nevšimnou. Je moc špatný počasí na to, aby já je viděl a oni mě viděli. Ale já na rozdíl od nich mám ten detekční radar, takže já vím, že oni se blížejí, protože mám letecký radar. A proto jsem schopen zjistit, že se ke mně blíží něco ve vzduchu. Tak, další, ale tak to mě zase mine, to je moc daleko. Na ten konvoj, jo, ten, s tím by jsem se taky teoreticky mohl střetnout. Plně středně rychle, to bychom tam mohli doplout tak akorát. Je večer. Akorát, že bych potřeboval trošku lepší počasí, kdybych na něj měl útočit, tak. A ano, zvukové kontakty přímo přede mnou, tak to vypadá, že jsem ten konvoj našel. Jaké je počasí, ale jde to. Trošku rozbouřené moře. Je tma. By se dalo čekat v noci, že bude tma. Ale jinak jako dobrý, no, viditelnost je nějaká do, no, na těch kilometr bude určitě, bez osvětlení, no, já předpokládám, že ty lodě budou svítit, ale, tak, co to je? Další zvukový kontakt, to jsou válečné lodě. Slyším jenom samé vojenské lodě zatím. Si je poslechnem. To samé vysoké otáčky, to opravdu vypadá všechno na vojenské lodě. Bych potkal tady vojenský konvoj omylem. Jsou vážně přímo přede mnou. OK. Tak koukám, že v chatu tady běží diskuze o obtížnosti v škol. OK, zajímavý. Tak. OK, já se teda budu přesouvat dál. Jo, a já jsem opravdu, dámy, no, možná i dámy, hlavně teda pánové předpokládám, narazil na nějaký vojenský konvoj, takže v tuhle tu chvíli asi je docela dobrá situace si to uložit. Otázkou je, jakým směrem pluje. A teďka už slyším i nějaký obchodní lodě. Wow, to je velký vojenský konvoj tohle. A pravděpodobně ten jediný zvukový kontakt, tenhle ten černý, to je nákladní loď, to bude tanker, která určitě veze přídavnou ropu. Ty bláho. No tak, milí diváci, na tohle jsem čekal za celou tu dobu, co sérii na Salhunter dělám, protože sice nemám úplně ideální počasí, ale konečně mám před sebou vojenský konvoj a není nějak extra rozbouřené moře, tak jak jste mohli vidět například v tom té předminulé části, nebo i vlastně v té minulé. A zároveň není mlha. Ty bláho, ale vidíte těch kontaktů jednotlivých, to je obrovský armádní konvoj japonský. Až na to, že já nevím, jakým směrem pořád pluje, že já ho pronásleduju plnou rychlostí. Já pluju na full, co můžu, protože nemám omezené palivo. Ale kam oni směřujou? Skoro vypadá, jako bych je nemohl dohnat, sakra. Vypluli rychleji, ale to je blbost, jestli tam mají i tanker mezi sebou, tak ten určitě nepluje na 20 uzlů. Tanker je, musí zpomalovat ty válečné lodě. Problém je, že já je slyším, ale nevidím, protože je špatný počasí. Kdyby bylo dobré a viditelnost, tak už o sobě dávno víme. Oni teďka prostě vysloveně
tam někde jsou, jo, v té tmě, jo. A já vidím velký kulový, a vy asi taky. Tam někde oni budou. Podivu, ten vojenský konvoj není nějak extra nasvětlený, protože jak si nechce být podivu vidět. No ale pluju směrem k ním, ten jeden torpédoborec, předpokládám, že je to torpédoborec, tady hlídkuje kolem a dokola. Opravdu skoro vypadá, že já pluju. Spolu s nima. A. Heh, TG píše, matika na průmce není těžká. No, myslím si, že spousta lidí by s tebou nesouhlasila. Protože pro některé lidi je skutečně matematika sprosté slovo a většinou za to nemůžou ty lidi, že by byli fakt jako nějak tupí. Ale může za to české školství a neschopní učitelé, kteří je prostě nebyli schopní matematiku jako naučit a prostě učili matematiku někteří lidé, kteří prostě neumí učit a proto jim ten předmět nějakým způsobem znechutili a prostě potom to nejde, že jo. Jako znám spoustu lidí, kteří nemají rádi matiku a přitom vůbec nejsou blbí, ale jen to všechno o tom, že prostě jim to bylo blbě několikrát vysvětleno v průběhu studia školy a proto si prostě ten předmět matematiky znechutili a hej, šmara valešná loď na obzoru. Pátky. Dolu, dolu, potopy. Ježiš, má přímo přede mnou. Přímo přede mnou. Ježiš, šmara, mě vidí. A, dělu. Dobrý, tak plnou rychlou parou vpřed. Ty se tady najednou objeví. Dělo. Pál. Na mě svítí reflektorem. Na pamě střílí. Vy jste, pane. Potopit. Ježišmarja, ona mě trefila. Naštěstí tohle ta loď ještě nemá tak velký kalibr děl, ale... Ježišmarja, tohle se nemělo stát. Já s ní nemám bojovat dělem. Já dobrý, křupla přepáška, ale není to kritický. Poškození pláštěm 10%, to je asi zázrak. Oni trefovali špičku paluby, naštěstí jenom. Dolu, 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 dolu. Dokud můžem. Wow. Než, najednou pustí ty světla, takový to, co se to děje. A dobrý. Tak jsme mírně zraněný. Potřebujeme oprava ranskou četu, ať okamžitě nějakým ubrusem, nebo já nevím, něčím zacpe ty díry. Takže se tady zvolíme oprava ranskou četu. Vezmeme tady ještě lidi z hlídky. Že ty stýka stejně, já se ponořím, nebudou mít co na práci. Wow. No takhle bylo fakt dobrý. Problém je. Já dobrý, už upravili kompresory, no to potěší. Problém je ten. V tuto chvíli. Že já pod vodou ten konvoj rozhodně nedoženu. Mike sebevrah. Ale tak co, no tak jako najedu se svojí ponorkou doprostřed nepřátelského konvoje ve špatné viditelnosti, no a potom, když se teda s nějakým nepřítelem potkám, tak se divím. Ale tak, já jsem pořád doufal, že jako narazím, já nevím, na co jsem doufal, že narazím na bitevní loď, tady by se na mě podívala těma velkýma dělama, tak by to asi bylo ještě horší. No. A já v tuhle tu chvíli potřebuju zjistit totiž, kam ten konvoj pluje, jakým směrem. Já už vím, že on pluje nějakým způsobem na severozápad, jak je vidět tady na té mapě, ale... To je přívěližný. Já bych potřeboval, aby... Já potřebuji počkat na den, což ještě nějakou dobu bude trvat. A potom... Potom ve dne na ně zautočit. Já jsem právě chtěl zjistit ten směr a bude to dobrý, ale teď trošku jsem v problémech, no. Tak jako já si teď musím... Řekněme přejít na dvě třetiny, ponoříme se do 90, no radši tolik ne, když mám poškozený trup trošku. Přijdeme do 80 metrů. Popluju full, no full north ne, nějakých 10 stupňů, 11 stupňů. Tak. No a teďka prostě budu ten konvoj muset lívnout. Tak, elektrické motory opraveny, mě jsou ještě pořád opravujou některé věci, ale to bude dobrý. No, trošku jsou zraněný moji lidi na ponorce, ale jenom tak mírně se klepli.
když to tak řeknu. O, jako trefilo mě torpédoborec asi čtyřikrát svýma dělama, naštěstí trefilo mu špičku paluby, tak jako pár lidí se bouchlo o svoje ubikace a někde se nějakou trubku flákli, ale nějak dobrý. Tak, tady ve tmě moje ponorka, ano. Kdo by to byl čekal, že v noci bude tma. Tak. O, ano. Tady statný opravář bez trika to tady opravuje, ano. Utahuje do nekonečna tady. Ani nemusím vyhlašovat pohotovost, ono se zase tolik nestalo, že jo? Ono se určitě na té ponorce nikdo nezbudil, kdo zna neměl směnu a spal. Je úplně normální, že jo? Jakože sem tam prostě dostaneme zásahy, prostě není poplach, tak se spí dál. Pohoda, klídeček, jdu. Úplně skoro jak nějaký Španěl, tu. Španěla na lodi. OK, tak. Ale teďka teda zrychlím čas a budu se snažit teda opustit ten konvoj. On to skutečně vypadá, že oni směřují tak nějak. A já potřebuju prostě lepší vidět, no. Ono to vypadá, že plují do toho Tokijského zálivu, což by dávalo smysl. Tady je jádro toho konvoje. Znamená, si tady takhle nějak plácnu jejich směr, abych to tak nějak jakože měl. Přibližnej hodně. Tak. Se vrátíme do periskopové hloubky, protože ten tlak v 80 metrech je trošku větší. Takže přijdeme na periskopovou hloubku, vysuneme pana periskopa. No jasně. Tak jste opravili všechno. Opravili šikulky. Tak korporavárenskou četu rozpustíme, vrátíme je na sloty, ať se zase vrátí do klasického Everness stavu podle směny, ve který jsou přiřazený. Tak. Dobrý, takže za chvilku už uvidíme skrz periskop dokonce svět nad vodou. O ano, svět nad vodou, je tam tma stejně jako pod vodou, kdo by to byl čekal. O, měsíc. Tak, ale není vidět nic, no dobrý, jak se zase vynoříme, protože očekávám, že... Čas se vynořit. Moje ponorka se vynoří ze stínu opět. Tak, zjistíme. Teď bych se vrátil na kurz, jakože. Budeme pronásledovat na ten konvoj. My zatím uvidíme, co se bude dít. Tak. Tu. Tak, plujeme, docela odklikou. Takže teďka je mým úkolem je předeplou. Najít jejich střed a potom na ně zaútočit. Dobrý, tak už se mi je povedlo předeplou. Změníme trošku kurz. Tak. No. Teď je jediný problém s tím dohledem. Tak, já teďka opravdu potřebuji počkat na ten den, takže já trošku zpomalím. Nepopluju plnou parou. Ať mi ten konvoj v uvozovkách jako stíhá, ať mě ten konvoj stíhá. Tak. Nějak takhle. Vypadá, že oni možná změnili trošku kurz. A nebo ne. Tak, ano, teďka je pěkně detekuju. Tak, máme 12 uzlů, což by mohla být i cestovní rychlost toho konvoje. Teďka prostě musím jenom čekat. Bude zase předpluju, ať ten čas rychleji letí. Tak, ale máme hlubokou noc. Tak zase zastavím. A ti zdetekuju, když už jsem je předeplul. Tak, zase slyším, dobrý. Tak. Nějak to, že tady vpravo dole vidíte, že je jakoby 7:10 ráno. To je čas na základní, opět opakuju, to není reálný čas, že jo, tady se čas neposouvá podle časových pásem. Takže to je jakoby čas, který je v Pearl Harboru, jak vidíte, já jsem trošku na naší planetě o kousek dál, takže... Čas je trošku jiný a rozednívat se budeš tak někde kolem... 11. hodiny, předpokládám, možná i 12. Tak, super. Tak se rozeplujem. Kolem tu čáru už můžu umazat, ať tady nestraší. Tak, válečné lodě. Tak, už nám.
nám trošku vysvětlo, ale je malinko mlha. Což je pořád problém a já bych radši jako bojoval mimo mlhu. Takže si zkusíme počkat na lepší počasí stále. Dobře. Tak zastavíme, protože za sebe neslyším. Tak. No. Ta mlha furt nechce opadnout. No a my máme ještě čas, ještě k japonským břehům je to stále daleko. Takže já ještě pořád využiju příležitosti a budu prostě před nima. A letadla letěj. Ale v té mlze by mě vidět neměli. A hledej mě na špatném místě. Je vidět, že ten konvoj mě nahlásil. Je vidět, že ten konvoj zjevně nahlásil moji přítomnost japonskému letectvu, ale jim bude prdplatný. Takže neví, kde hledat. Tak, otázka, jestli plánuju natáčet ty indie hry na kanále. Takhle, teďka jako v tuhle tu chvíli rozhodně plánujeme natáčet s Radkem jednu indie hru. Survival hru. Už máme natočeno úvodní video, už hodně dlouhou dobu zatím nevyšlo. A z toho teďka bude survival série a jinak i jiný indie hry jsou v plánu na kanále točit. Ne jako nějak extra se na ně zaměřovat, ale jako točit se rozhodně budou. Dobré kvalitní indie hry určitě. A jinak, jestli se tady ptal ještě někdo, jestli jsem sejmul někdy Yamata, ano, dvakrát za tu dobu, co jsem San Hunter 4 hrával, se mi povedlo Yamata sundat. Ale jednou jsem přitom sám umřel, protože já jsem po Yamatovi vystřelil torpéda. Yamato se začal naklánět. Pomalu potápět. No a já jsem se k němu chtěl přiblížit s tím, že ho obepluju a ještě mu udělám díru z druhé strany jeho trupu, aby měl jak na pravoboku díry, tak na levoboku. No a v okamžiku, kdy jsem k němu připlul, samozřejmě ponořený, žiju do nějakých 25 metrů, tak se stala taková nemilá věc. Oni ty torpéda toho Yamata skutečně poškodili. A došlo k sekundárním explozím a Yamato najednou vyletěl do luftu. V okamžiku, kdy já od něj byl asi 50 metrů se svou ponorkou. Říkáte si 50 metrů od Yamata s ponorkou pod vodou, co se ti mohlo stát? No, vy, kteří víte, kolik Yamato nesl munice a střelného prachu v tunách u sebe, tak asi pochopíte, že když mu bouchl ten muničák, tak to byl docela solidní fajrák. A mě to ku podivu smetlo, i když jsem byl od něj 50 metrů ponořený pod vodou, tak mě tak prostě ta taková vlna byla tak brutální po tom jeho výbuchu toho muničního skladu na přídi, že mě to zundalo. Ale potopil jsem ho, to jo, ale nějak jsem přitom zahynul taky. No a potom, když jsem se s ním setkal úplně poprvé, tak jsem ho potopil 7 torpédy. S tím, že jsem ho trefil na příď, na záď, do středu. A potom ty další 4 torpéda jsem poslal úplně jakoby na stejný souřadnice a já jsem ho jakoby trefil těma 4 torpédama už do jednoho toho místa, kde ten trup byl penetrovaný. Takže na přídi v jednom místě, kde už ho to jedno z těch prvních torpéd prorazilo ten trup, tak do toho samého místa vletěly další 4 torpéda a to už ani jeho trup jako nedal, takže jako to nabral vodu potom už a šel ke dnu. Tak, ale teďka se budu tady se věnovat zpátky k tomu. No, co nové, říkám, na nové DLCčko u Wargame Red Dragonu, já se přiznám, že jsem ho ještě vůbec nehrál a vůbec nevím, co přináší. Nicméně, co se týká Wargameu jako takového, plánuju taky, že bych s něho dělal nějaký livestreamy nebo minimálně videa. Takže o Wargameu tady na kanále určitě uvidíte. Vy víte, že já v tom nejsem nějaký extra dobrý hráč. A ani být nemůžu, protože já nemám čas tu hru trénovat a zlepšovat v ní svůj skill, což se prostě opravdu musí učit, protože ta hra není jednoduchá a ty zkušenosti, jak se chovat s jednotkama, jak jim správně velet v různých krizových momentech bitvy a tak dále, to se prostě musí naučit a nacvičit. Když znáte teorii, tak praxe je trošku jiná. Ale na Wargame se na kanále chci podívat, možná i s modifikací a stejně tak třeba na hry, když tak řeknu malinko podobného typu, na různé bojové RTSky, jako třeba Man of War 2 s modifikacemi a podobně. Rád bych na kanále z toho viděl nějakou sérii, nebo třeba i livestreamy, to se uvidí. Takže ano, to můžete očekávat, že něco takového vznikne. Tak. Vypadá to s počasím. No. No.
se nám rozbouřilo moře. Řekl bych, že viditelnost je trošku lepší než předtím. Ale, já zase neme periskop, ať nejsme zbytečně víc vidět, než je nutný. No, ale... Well, pořád to není úplně optimální, že? Tak jo, tak já zase se rozepluju. Ať zase k ním jim moc nepřibližujím. Tak, jinak co tady dá v chatu? Dany, jak se ptáš na to, jestli jsem se někdy potopil vlastním akustickým torpédem? Ne akustickým torpédem. Já bych vám to tady teoreticky mohl pustit. Já to tady mám. Já ještě na Tartaruscastu, když jsem dělal právě videa na Salhunter, tak tam v jednom z videí jsem ukazoval, jak jsem sám sebe sundal torpédem. A já bych to tady mohl vyhrabat. Mi teďka minutku. Já se podívám, jestli tady ty soubory ještě mám. O čím bych to mohl mít? Tak, musí se mi roztočit harddisk, já to totiž mám tady nahraný ve videích. A potenciálně bych vám to mohl ukázat. Otázkou je, jestli mám už jenom screenshoty. No, se obávám, že už to tady asi nemám. Ale bylo to selhání vadného torpéda, které udělalo takovou roztomilou klič. Já jsem ho vystřelil. To torpédo se zase, mu se zasekla ta směrová, to směrové nastavení toho úhlu, pod kterým má zatočit a jakoby potom letět už rovně, že jo? Protože to torpédo letí rovně, potom udělá ten záměr, jak je nastaveno, a potom už zase letí rovně. No a mu se po tom záměru nesrovnalo to kormidlo, takže ono to torpédo letělo a udělalo oblouček a trefilo mě samotnýho. Ale už se obávám, že to tady asi nemám, ten záznam. Obávám se, že už jsem to asi smazal, protože jsem to tehdy použil do toho videa, takže už to tady asi nebude. Ale bylo to opravdu docela dost komický, no, to teda jo. No, to už tu nemám. Tak smůla, no. Nevadí. Tak. Jdeme pokračovat v krasojízdě. Ježišmarja. Mlha aplikovala i na tu mapu na chvíli, viděli jste to, jak to bylo šedý? To bylo zajímavý. Tak, jinak, co ještě se děje v chatu? Já bych si teďka teoreticky ještě maličko altabnout. Ten chat si malinko rozšířit, protože Radek mi stejně už nic nepíše, tak ať toho v tom chatu vidím víc. Tak, hra nekrešla, dobrá zpráva. Tak, takže o Wargame DLCčku bohužel nic, akustickým torpedem jsem sám sebe nesejmul, ku podivu, ale obyčejným ano. A jasně, od Paradoxu Stellaris to vypadá taky na hodně zajímavou hru a rád bych se na ní podíval, ale zatím nebyl čas. Mám teďka na kanále roztočeno spoustu jiných sérií, který prostě teďka chci ku podivu dotočit a víc toho času zase nemám. Jo, teďka třeba dělám livestream, tady zase teďka, až ho skončím, budu muset editovat, zítra ho uploadovat a ještě editovat, no prostě je toho dost, navíc zítra budeme dělat ještě Geek Talk, že jo, no pořád je co dělat a úplně to všechno nejde stíhat najednou. Tak. OK. Když se bojím o hororovek, se tady ještě někdo ptal, no o tom jsme mluvili v Geek Talku. Myslím, že minulým nebo předminulým, teď si nejsem jistý, takže o hororových hrách jsme tam mluvili, takže není problém si to pustit a dozvědět se můj i Radkův názor na hororové hry a jak se u nich bojíme či nebojíme, jestli vyhledáváme nebo ne. Tak. Se zastavíme. Se líbí, jak ta moje posádka pořád tak nadšeně hlásí, že slyší ty nepřátelský kontakty. Tak co to počasí? Pořád stejný. Ale musíme se dostat do optimálního stavu pro útok na ně, protože jak vidíte, tady je spousta armádních lodí a když se mi je povede potopit, tak to bude opravdu awesome. Malinko stočím tímhle směrem. Tak, ale proto, aby jsme na ně mohli provést opravdu dobrý, správný útok, tak potřebujeme, aby se zlepšilo počasí. Takže se teďka aktuálně děje všechno pro to, aby počasí pořád bylo špatný. To je zajímavý, vždycky když to hraju sám, tak se mi docela daří v té hře, jakože mám fakt jako štěstí na počasí, že prostě vysloveně není takhle debilní, že jo, a potkávám ty vojenský konvoje. A vždycky, když se dala i streamovat, tak prostě obkrásněji příklad zákonu schválnosti, prostě ne, nic nebude, všechno
bude mlha, bude špatný počasí, hra se bude bugovat, crashovat, což se mi zase neděje, když to hraju solo. Tak. Jej, tady to zastavíme. No jo, furt. Za chvíli už bude se, no večer ještě nebude nějakou dobu, ale... Problém je, že jak oni mi pořád hlásí ty kontakty, tak ten čas se moc nehejbe. Ach jo. Tak, jej, follow, děkujeme. Tak, co dál? Kingdom Come Deliverance. Až ta hra vyjde, tak jako určitě se na ní podívám. Určitě. Jo, tady klop3cz to našel. Ten fail s tím torpédem, ano, tam bylo několik těch vtipných momentů, který jsem nahrál a je tam i ten fail, takže... Takže potom se můžete podívat tam na to video, kde jsem to tam dával, no. Tak. A ano. Fidži tady píše příhody ze školy. Já mám taky úplně úžasné příhody z našich hodin informatiky. To byly komické hodiny. Ježkovi zraky. Nejhorší bylo, že já jsem seděl v první řadě. Samozřejmě tak nějak jako... Protože já jsem seděl v první řadě, protože tam byly nejlepší počítače. Já jsem tam neseděl, protože bych chtěl vypadat jako nějaký šprt, jo. Tak já jsem samozřejmě víceméně prakticky všechno, co jsme dělali na IT, věděl. Aniž bych sem se to tam musel učit. Na gymnáziu, myslím. A... Tím bylo v tom, že já jsem nicméně seděl v první řadě, protože jsem si zjistil, že v první řadě jsou nejvýkonnější počítače, takže jsem samozřejmě obsadil inteligentně ty místa. A při hodinách jsem byl všude možně, jenom jsem nedělal to, co jsem mělo, protože stejně učitel věděl, že já to dávno umím, takže mu to bylo docela jedno. A já jsem si tam třeba většinou hledal setové věci do WoWka a díval jsem se různé instance ve WoWku, kde co padá, protože tady jsem hodně hrál WoWko. Na hodinách informatiky jsem si udělal spoustu buildů do WoWka na různé postavy, to si pamatuju. A tak no. Ale jo, taky když třeba náš učitel, nebo profesor, že jo, na gymnáziu se jim říká profesoři, už byť to nemají titul profesora jako vzdělání, tak většinou, když tam třeba někoho zkoušel a pokládal mu nějaký otázky, tak ty moji spolužáci vždycky jako, když nevěděli, tak jako pohledem mžourali na mě, jak jsem seděl kousek, že jo, od ním a od katedry v první řadě, a jako tak jako třeba doufali, že jim budu napovídat, a já jsem se s nima jsem tam fakt snažil. Jenže problém spočíval v tom, že když jsem jim měl napovědět, na co se jich učitel ptá, aniž by to učitel věděl, a navíc, aby oni to cizí slovo pochopili, protože ty IT výrazy jsou většinou pro normální lidi trošku nesrozumitelný, tak jako odezírání jejich zertů mojich většinou nebylo moc úspěšné, protože prostě vůbec nevěděli, jako. To byly ty zážitky, ty jo. Tak. OK, takže co tady máme dál? Tak, nic nevidím v chatu, OK, takže já se to budu snažit opravdu už s tím konvojem něco udělat. Já opravdu čekám, že až zmizí ta vlna, tak se to moře rozbouří tak, že prostě já ten periskop nevysunu, aniž bych musel být vynořený. Tak. No jo, no, tak jako, že se píšou taháky, to se asi psali vždycky všude a za všech příležitostí. A právě proto třeba náš učitel na informatice zásadně zkoušel. My jsme opravdu na informatice nepsali testy, no pár jsme jich psali, to je fakt, a potom vlastně u maturity byla písemnej test, že jo. Ale, jakoby, normálně, vždycky normálně hodinách předtím, že jo, zkoušel ústně. Protože věděl, že to je úplně nejlepší způsob, jak si opravdu zjistíte, jestli tu látku někdo zná nebo ne, protože nehodlal samozřejmě pořád jako nějaký policajt obcházet všechny ty řady v té IT místnosti a kontrolovat, jestli tam lidi za těma monitorama nemají taháky, nebo jestli nemají, jo, já nevím, vložený pod klávesnicí nebo cokoliv, ho to nebavilo, tak prostě zkoušel, no. V pohodě. A mě zkoušet nechtěl z nějakého důvodu, protože já jsem měl tendenci se s ním hádat o výkladu učiva. Mě neměl rád. Protože on to vyučoval sice pěkně, ale moc jednoduše. Někdy tím pádem neříkal úplnou pravdu.
Ježíš Maria, máme se dojem, že se to zhoršilo to počasí. No jo, tak hrajeme simulátor, tak co no, tak se očekává, že hold bude trošku simulovat i počasí, no a počasí hold v Pacifiku ne vždy je krásné a slunečné. Tak, několik je vůbec hodin? 9:30, a ještě dobrý čas. Jinak na konci tady dnešního sessionu se Salahantru 4 ještě plánuji nějakou další talk show. Uvidíme. Wow, radarový kontakty, tyjo, tak tady mě ty... Vidíte, to je to místo, kde mě ten konvoj nahlásil a proto tady teďka všude lítají letadla a hledají mě, já už jsem dávno někde jinde. Opravdu dobře vidět, že ta hra to jakoby reflektuje. A já jsem ten konvoj trošičku předplul, koukám. Jeho úhlu. Dáme si full speed. Tak, ať zase trošku zrychlíme ten čas. Tak. Ano, slyšíme konvoj, dobrý, děkujem. Radarový kontakty, výborně. Ano. Tak. Výborně, tak zase zastavíme, ať je slyšíme, kde jsou. Hlavně nechci teďka ztratit, protože já jak nemám radar povrchový, vyhledávací námořní, tak jediný, jak je můžu slyšet, jsou hydrofony. Tak. Zdá se, že jsem na dobré pozici. Ale to počasí se nelepší, to mě štve, protože z té mlze a v tom rozbouřeném moři já ji skutečně neuvidím pořádně. Tam může být klidně letadlová loď v té skupině, nebo bitevní lodě, nebo pro mě za mě tam třeba pluje Yamato. I když počkáte, Yamato, ten v tohletou dobu my máme 22. června 1942. Zjistěte mi někdo, kde byl Yamato v tuhle dobu. Jo, máme 22. června 1942, to už by tu Yamato někde mohl být. A nebo to je jeho sesterská loď, ježíš, jak ona se jmenovala, ta stejná třída. Musashi? Nejsem jistý, ty vůbec nějak se jmenovali. Zjistěte, kde je, já tam popluju. A nebo bych se mohl vydat? A vlastně tady ještě nejsou řeky, ty jsou až v pátým dílu. Už si říkal, že bych tady třeba po Labi mohl se vydat do Česka. Ta moje ponorka na to má dobrý ponor, já bych se tady po Labi mohl dostat do Česka. Kdyby tu byla řeka, oni tu řeky bohužel nejsou, tak ta mapa ještě tady podrobná nebyla. Myslím, že v 5 už to ale bylo, ale Salahantr 5 má jiné problémy trošku jako... S tím, že už to moc není simulátor v mnoha ohledech. A moc to ani pečeme neopravili. Modifikace na to jsou, jsem koukal už docela solidní, že by jsem se na Salahantr 5 podíval, ono to má trošku lepší grafiku. Hrajete za německou ponorkou v Evropě, tak je to tam trošku přece jenom blížší než tady ten Pacifik. Tak, pojďme se předjíždí, tak se zrychlíme. Ať se s nějakou z těch lodí nestuknu omylem. Tak. Jo, se. No, takže jsem pořád daleko od Japonska. Tak. Ok, takže co nového v chatu? Bylo to Musashi. Jo, tak jsem si to pamatoval. Ještě. Na jakém Gimplu se vyučuje programování? No já jsem nebyl na Gimplu v IT programování, my jsme měli všeobecně informatiku. To si myslíš na mě. Já jsem teda byl zaměřením na gymnáziu, my jsme se dělili na přírodovědnou větev, na humanitní větev a na matematicko-fyzikální a informatickou větev. Tak tam jsem kupodivu byl já, takže my jsme měli jakoby víc hodin fyziky, matematiky i chemie a měli jsme i víc hodin právě informatiky než ostatní. A zase jsme měli méně těch humanitních a přírodovědných oborů. Ale zrovna ty chemie jsme měli stejně, teda ne, ty jsme neměli víc než ostatní, ale měli jsme ji stejně, takže vlastně jsme ji měli stejně jako ta přírodovědná větev, takže moc zajímavý. Což nás trošku sralo, ale zase jsme neměli výuku latiny. Vůbec. Já jsem se na latinu na gymnáziu naučil, protože jsem si vybral právě větev zaměřením, kde se nevyučovala latina. Ale měli jsme dva předměty, já jsem studoval samozřejmě angličtinu a španělštinu. A kdybych měl ještě učit latinu k tomu, tak to už by mi to asi bouchla kebula. Tak i kvůli tomu jsem šel na tu matiku a informatiku a fyziku. Protože jsem se tím vyhnul efektivně dalšímu jazyku. No ano, ona útočila na Midway a oni teďka by se měli vracet tady někde, že jo, tady ta bitevní skupina byla tady, co útočila na Midway a prohráli a vraceli se. Právě, chci vědět přesně, kde byla v tomhle datě, v jakým čtverci, třeba GPS u hranice mi dejte.
Španělština má jednoduchou gramatiku, ne? No, gramatiku jo, jako španělština je v mnoha věcech jednodušší než angličtina. Na druhou stranu, ta slovní zásoba byla pro mě větší problém, jako... A hlavně my jsme měli na výuku španělštiny takovýho... No prostě, prostě španělštinu nás učil člověk z Ekvádoru. A tam bylo krásně vidět, jak se liší lidské kultury. Jako národní kultury, protože ten člověk z toho Ekvádoru na nás koukal, jsem tam jako absolutně nechápal, o čem mluvíme, proč děláme, jak se učíme, proč se neučíme tak, jak on to chce po nás. My jsme se absolutně nechápali, co o nás učí. On nás prostě španělštinu učil způsobem, který my jsme absolutně nechápali. Samozřejmě česky uměl tak nějak, takže hej, jako, ano. Jak z Ekvádoru nás učil španělsky, což jako rodinný mluvčí to bylo fajn, ale jako, že by nám to... To byl právě problém, on uměl španělsky, nebyl to učitel, to byl prostě člověk z Ekvádoru, který se sem přistěhoval a řekl si, že se bude živit tím, že bude učit svůj rodný jazyk. Ale nebyl to učitel. Takže prostě v okamžiku, kdy my z nás se to snažil naučit, tak on na nás koukal jako na puky, říkal, je to úplně jasný, co na tom nechápete, já to používám, je to úplně logický a jo, tak jako to je taky, když jsme mu my řekli, ať začne správně ve češtině skloňovat, že to taky není komplikovanýho, tak se na nás nasral, že jo, je úplně ten samý problém. Jo, že jo, rodinné mluvčí tomu vždycky přijde, že ten jeho jazyk je snadný a proč to ostatní nechápou, že jo. No, takže to bylo takhle, jo. No. Takže dneska je to spíš takovej tady talk stream než herní, protože konvoj stále jako... Prostě to je počasí tohleto. Mlha, proč? Tady ty váleční lodě všude, super. Radarový kontakty, já se furt snažím zrychlovat ten čas, už je 16.00. No já na ně za chvíli budu muset zautočit, ale jako podívejte se, co letadel tady pořád lítá. A hledaj mě. No je uvěřitelný. Změníme kurz. No to jádro té formace je zase někde tady, takže to je dobrý. Ale že pořád vím, kde jsou. Po střídání směn ta píšťalka, kdybyste nevěděli. Tím jak zrychluju čas, tak ono se to přerušují, jakoby že o ty zvuky lodi. Tak. Dobrý. To přestalo dopískat. Tak. Ano, zvukový addon se mi aplikuje, že posádka mezi sebou krásně hovoří. A no, to je většinou vystříhaný z filmu, tady tyhle ty části, jak už se si mohli všimnout. Tak, ale já chci pěkný počasí, prosím! To je tak dohled, já nevím, to je tak 500 metrů, což... Vlastně málo, já potřebuji aspoň kilák, kdyby byl dohled. Co to je letadel? Ne, mě tady skoro nechtějí, to vypadá. Tak zastavíme. Tak. Tak co dál? Jo, v Anglii je komplexní systém metra, ano, oni ho mají takový dosa zajímavě. Kde je ten konvoj? Jsem ho nějak ztratil. Konvoj. Musí plout do té tokijské kde jsou? Počkejte, mi jsem je ztratil, teďka ne. What the fuck? Oh. Ah, dobrý, už jsem se našel. Dobrý, tak. Nastavit. Jo, ha, já jsem ji neslyšel jenom hydrofonama, protože jsem byl špatně vytočený, už to chápu. Jo. Tak zase dámy nejsou tak daleko. Tak. 17.06. Tak mi se začne stmívat. A počasí je pořád na piču. Ale když se mi dostanou sem, tak tady už budou mělký vody a tam s nima bojovat zase nechci. Takže já už se asi pravděpodobně budu k ním muset nějakým způsobem vydat. Takže to znamená, no tak už víc čekávat nebudem, takže to stočím přímo k ním. Tak, jádro formace je někde zde. Říká hydrofon. OK. Tak, slyšíme nějaký jejich lodě. Tady pokládáme ten jejich kurz nějak... Takhle. Tak, tady předpokládám v těchto těch místech je jádro jejich formace.
možná ještě trošičku plujou víc, oni budou, oni plujou do té zátoky, takže musí plout trošku tímhle víc směrem. Možná ještě maličko. Ano, válečné lodě, blíží se. Máme ideální počasí pro to nebojovat. Z toho důvodu bojujeme. O ano. Aspoň na to uvidíme. Na ten zázrak. Ne, že se v noci srazím pomalu s nepřátelským torpédoborcem. Což se zase tak málo nestávalo. Ono se i skutečně ve válce stávalo, že třeba nepřátelský lodě se potkali a zjistili, že jsou u sebe, až když byli od sebe 50 metrů, jako jo. Dokonce za druhé světové války se několikrát nepřátelské lodě srazily doslova, protože o sobě neviděli v noci pod mě, že jo. Protože oni ty lodě nechtěli svítit, mít puštěný rychlo reflektory, aby věděli, kam plujou. Ne, že by je neměli, ale tím by se prozradili. Třeba pro bombardéry nebo právě pro ponorky, tak měli vyplutý, no ale potom pluli a prd viděli, že jo. Ty hlídkaři s těma dalekohledama, taky když byla špatná viditelnost, třeba byla velká oblačnost, ani nesvítil měsíc pořádně, tak jako viděli prd. No a potom prostě se sem tam stalo, že se nepřátelské lodě stupli. Okay, takže tady já si myslím, že už pomalu začneme zastavovat, že už jsem na slušné pozici. No a teďka někde tímhle směrem. A vidíte je? Vidíte to? Ha! Ha! Vidím už je na obzoru. Ale tak to je hustý. To jsou bitevní lodě a hodně. To vypadá jedna bitevní loď, druhá bitevní loď, třetí bitevní loď, tohle možná bude jenom lehký křižník a možná taky bitevní loď. A tohle taky může být lehký křižník nebo bitevní loď. To je tankér, tohle to je tankér. Tohle to je torpédoborec nebo něco. Tady to vypadá jako torpédoborec. O ano, ale já si takhle otevřu. Tak si vezmeme daleko loď s větším zoomem na statickým tom udělátku. Tak. Otevřeme si příručku japonských lodíček. Tak, Yamato mezi nima není, ten by se poznali, ten... Ale víte co, on by to mohl být ten konvoj z těch Midway, že jo, protože on se taky zrovna vracel v tohleto dobu, ale... Ale ten se vracel přes sever, takže tady Tudma ne, to musí být něco jiného. Ale vidíte tuhle tu bitevní loď? To bude tadle. Vidíte to? Tohle ten tvar. Já nevím, jak to na tom livestreamu teda vidíte, jo, ale je to tady hodně špatně, ale je to tady vidět, ten obrys její. Takže to bude pravděpodobně bitevní loď Fuso. Nebo Ise, ještě to může být. Ise ke konci války. Kongo, bitevní loď Kongo to taky někde může být. Mezi těma dalšíma. No já jsem spokojen. No a teďka ještě se dostat do správné pozice, no, tak Yamato tady asi nebude. My jsme ho ve 42. už potopili. To byla sranda. Tak, ale já potřebuji vidět. No to vypadá, že jsou ke mně jako docela bokem ty loď. Ale oni blikají. Oni si přidávají morzeovku nějaký zprávy. Interesantní. Ale to skoro vypadá, že oni plujou. Tak jak oni plujou? Nic nejde vidět. Ale já taky nic nevidím, jenom tady vidíte ty obrysy. No, tohleto. To tady je vidět maličko. Ty se blbě. Ale je. Je pozor, oni tu formaci mají rozbitou. Aha, oni neplujou ve formaci, oni manévrujou. Oni pravděpodobně očekávají, že tady někde budu a proto neplujou standardním kurzem. Okay. Tak, jsme v mlze. Dobrý, takže je čas udělat další save. Radši vytvořím novej, než že bych přepisoval starý, protože to se častěji potom buguje. Tak, já zase napiju svého dobrého pitíčka. No. A budu doufat, že nějaká ta bitevní loď jako zatoulá se ke mně. Já bych hlavně strašně rád je spotnul, abych velitelství mohl nahlásit ten konvoj, ale já je teďka nahlásit nemůžu, protože podle mechanik hry jsem je ještě jakoby nevidím. No, moje posádka je ještě nespotla. A to ne, to není morzelovka, ta loď hoří, ona to spíš vypadá, že je buffa. Něco na ní hoří, jo. No. Okej. Okay. Tak ještě teda chvilku počkáme, no. Tak vyhlásíme poplach.
ať hlídkáři všichni hlídkujou. Tak, hlavně pod boha nestřílejte z palubního děla. Ty tedy, kdyby se mi třeba ta bitevní loď Fuso podívala těma svýma kanonama, tak mě přepulí a nemusí to být ani Yamato. Tak. Takže já teďka musím promyslet, jak to tady celý udělám. Pozice těch jejich lodí, oni se přesouvají pořád tímhle směrem. Já se asi rozepluju dopředu. Jedna ta bitevní loď směřuje víceméně. No ale ten střed jejich formace je přímo přede mnou, tak poplujeme k ním, no. Tak. A budu doufat, že si mě žádnej ten jejich torpédoborec nevšimne. Jinak tuhle tu loď už bych si mohl pomalu předidentifikovat. Když se přepneme do tohohle tady se omlouvám, že nic nevidíte, ale já taky ne, ale to je tím brutálním zoomem, jo. Tenhle ten dalekohled má totiž 40-násobný zoom. A on jak má tak velký zoom, tak je rozbouřené moře, tak udržet v tom jeho pohledu ten cíl je problém. Ale ne. Já jsem omlem vyklikl ze hry, to už nesmím dělat, nějak mi to crashne, to bych nechtěl. A si otevřeme kartu. Co to je za loď tohle? To by mohl být těžký křižník Maja. Ne, Takao to bude Takao, počkej, kde je? Tady. To by mohl být zkrativa, to rozbouřený moře to neusnadňuje, no, ale... Vypadá vaněj tohle, to vypadá jako, by mohl být on. Těžký křižník Takao, ok. Jak nějaká loď je kousek přede mnou, no, radost. Aha, tohle to zase stočila směrem ke mně, už bet. Ale tahle už je vážně kousek, ta Fuso. Okay, tak já si myslím, že už je čas se ponořit. Že už jsem se dostal docela do dobrýho místa, takže já se ale musím ponořit jen do 15 metrů, protože jinak by mi do periskopu stříkala voda. O ano, a tady jsem byl prostřelen tím torpédoborcem, to je roztomila vypadající díra, malinko bugnutá textura, jak je vidět, ale... Well... Trošku díra. A jo, to ucpali nějakým hadrem, já jim věřím. Tak. Něco mi říká, že jsem až moc blízko. OK, je čas začít couvat. Couvat a ponořit a rychle, protože tohle nepotřebuju, aby si mě všimlo. Se můžete podívat, kolika milimetrová jsou těla na bitevní lodi Fuso. Je lepší, jako ona má ještě jednu tu baterii schovanou takhle uprostřed. OK. No, tak. Já vysunu periskop, otevřu torpedomet 1 až 4, protože torpéd bude potřeba dost a jdeme to nastavovat, takže všechny torpéda nastavit na maximálně rychlost, samozřejmě, ať se od cíle co nejrychleji. A když se teda podíváme do příručky, musím se doklikat na Fuso, ale... Tak, ponor 9,5 metru, OK, takže dáme 5 metrů, ne, dáme 4,5. 4,5 metru na torpéda. Tak, zapneme si stabilizaci. O stabilizaci, zapsání kontaktu do mapy. Tak, tohle to nastavíme, předpokládám, že půjde rychlostí již 12 uzlů v tuhle chvíli, z toho budeme vycházet. Tak. Ona je přímo přede mnou teďka. Já můžu zkusit odpálit torpéda od boku a pokusit se jí trefit. Až na to, že... Tady nelze... No. To není úplná sranda. Ona je nějakých 30 stupňů. 30 stupňů. Takže jo, milí diváci, asi teďka hodně zariskuju a já ty torpéda normálně odpálím bez jakýhokoliv nastavení, prostě na férovku od boku. Protože asi v tuhle chvíli mě nic jiného... Umožněno ani nebude. Tak já teďka pluju plnou rychlostí vpřed, abych ní byl co nejblíž, nejsou další lodě. Bohužel však není vidět. Ne. A hra mi prostě vůbec nebere, že tam je zatím. Stupňů.
No, já to koukám už trošku zkosený teďka. Well, tohle asi lepší nebude. My si dáme full vest. Já to odpálení těch torpéd chci co nejvíc zdržet. A už jsme si všimli. Hej, už jsme si všimli. Vítejte mě naš fuso, označit. Zadat. Nastavit. Teď máme ty údaje aspoň teoreticky správně. Tak. Tohle není dobrý palebný úhel. Ale to je jedno. Odpálíme tři torpéda. A všimli jsme si další lodě. A těžký, ale lehký křižník to je. Tak. Hit. Hit. A hit. Dobrý. Dobrý, prej to dostala strojovna. Hej! Hej! Ha, zadní, no tady je sklad munice taky. Ho, a strojovna ještě ke všem. Ha, za mnou, velká, těžká loď. Pit, ne, altabnout. Nesmíš mi hro crashnout, ono totiž jak mám tři monitory, jak já vyklikám z okna. Tak. Tak, otevři všechny zádový torpedomety. Ano, tak a teďka tahle ta loď. Potřebuju vědět tohle, doklikat se k ní, těžký křižník. A tenhle. Tak, 6 metrů ponor, takže dáme 3 metry. Při maximální rychlosti, že ona se mi už ztrácí. Ztrácej se mi. Já tě jenom pohladím torpédem. Aha, jsem trošku špatně. Tak, zabagovali zvuky, že se zacyklovali, ale to nevadí. Tak. To je docela jiným směrem. A já už jsem s ní ztratil kontakt. Jo, podle herních mechaniků už asi není vidět. Oh, ale počkej, tady něco pluje dalšího a podstatně většího. OK, tak zase přejdeme na tohle, a což je zase fuso, předpokládám. Tak, ježišmarja, ty herní mechaniky jsou tady v té meze fakt debilní, jo. To se mi na té hře vždycky nelíbilo. Nějaký modifikace to řeší, ale jak jsem už mnohokrát říkal, u modifikací je se problém, že to rozbíjí stabilitu hry a ona strašně crashuje. Počkat. Dolu, já se s ní srazím! To je výborný teda. Počkej, ten spluje rychleji. Okej, tak to není dobrý. Ježišmarja. Ona na mě ťukla! A já mám nahoře posádku. Ale to nevadí, to je ten obvyklý bug, naštěstí. To se tolik neděje. Ano, my stateční hlídkaři s nima bojujou. By mohli začít pěstí mlátit do trupu třeba. Tak, dobrý. Teda bylo brzo vyhlásila poplach, ale... No, dobrý. Tak, zase nahoru, prosím. Ne, jsou i udíla frajeři, to je docela dobrý, ve. Ne, ty bugy. To je zajímavý fakt, že se viděl na těch streamech, to je prostě neuvěřitelný. Tak. OK. Jo, ta posádka, to jsou prostě frajeři, oni se ničeho nebojí. Tak. A tady je ta bafající loď. OK, ve. Tak, OK, dobrý, tak teďka zase vynořit. Hele, loď. Přímo přede mnou. Uk. Jo, počkej, to je něco, ale jinýho. Ne, já jsem zase vyklik. Kurňa. Strašně lehký vykliknout. A to je, to se pozná velice snadno, nestřílej po mně! Ježišmarja, Magore, nestřílej po mně, lehký křižník Naka! Myslíš, že něco víc, nebo co? Takra, 5,1 ponor. Okej, takže dáme 2,1. Tak. Nepluje moc rychle. Zastavíme všechno narychlo. Vidím. Tak, vidím. Tak, to není úplně optimální úhel opět, ale to nevadí. Tak. Odpálíme jeden torpédomet. Odpálíme druhý torpédomet.
který není otevřený. Aha, on se mi sám od sebe zavřel, to je dobrý. Tak, tak jedno torpédo se trefilo na záď. Bouchla. Dobrý, bouchla. Ještě trefíka, druhý torpédo. Jo. Vida. Dokonce už nebylo ani potřeba. Well, tak těžký křižník naká to dostal. Tak. To by mě zajímalo. Kde jsou další cíle? Pa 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 pa. A tamhle. Trošku z ruky. A tamhle, to je trošku z ruky. Jo, potřebujeme plout tímhle směrem. Dobrý. Tak jsme se zhitovali. Přední torpedomety se nabíjejí, zůstalo mi jenom jeden nabitej. Zavřeme ho zatím. Zadní torpedomety už se nabily. Ten je zavřený, ten je zavřený. Dobrý. Tak, necháme všechny zavřený teďka, ať zbytečně mi nespomalujou. Že kdybych je měl otevřené, tak to trošičku zvyšuje, že odpor vody při plutí. A z toho důvodu, jinak děkuju za follow, další follow, děkuji. Z toho důvodu, že když jsou otevřené na té ponorce ty torpedomety, což teďka jsou tady, jo, kdyby byly otevřené, tak mě to trošičku bude víc ta voda mít větší odpor. Na zadních to až tak nevadí, že jo, ale ty příďový, co jenom to rozrážení tou špičkou té lodi by bylo trošku horší, kdyby to tady bylo otevřené. Tak. Dobré, takže máme spoustu kontaktů tímhle směrem. Ale zatím žádná letadlová loď, ale potopil jsem už vlastně jednu bitevní loď. A teďka při té příležitosti jsem potopil. Co to bylo? Vystřelila nějakou střelu. Ale po tom nějakém křižníku moc toho teda nezbylo. Ale vypadlo z ní teda hodně. Wow, utopených námořníků. A zásob. Tak, ok, dělám jim zlo. Kdyby ty herní mechaniky tady fungovaly trošku lépe, že ty lodi opravdu spotuje člověk a ne hra jako taková, která mi prostě teďka říká, ty tu loď vlastně nevidíš, takže ji nemůžeš zaměřit a zadat ty její parametry do počítače tady, aby si nastalo torpéda. To by to bylo mnohem lepší, ale bohužel tak to tady nefunguje. Takže já teďka pluju maximálně rychlostí, baterie jsou ještě na 89%. No, takže teďka na chviličku zrychlím hru, protože stejně teďka nic nevidím, ale už je docela zřejmý, že budu teďka útočit na další loď tuto, což si teda můžeme mezi tím zjistit, co je za typ lodě. Tak, všimneme si, že má tady komín, vystouplý můstek spojený takhle lanama a tady takový ten typický je po Japonce ještě stožár, který oni měli, mají rádi stožáry, nevím. Tak, výrazný hlavní můstek rozdělený na dvě části. Tohle by to mohlo být, co vy na to? Jeden větší komín, jeden menší komín, hned tam zatím taková nástavba. Tady ten stožár dové, spojený s hlavním můstkem. Jo, to bude bitevní loď Kongo. Myslím, docela sedí. Bitevní loď Kongo, ponor 8,5 metru. Well, budeme opět používat přední torpedomety, protože sem k ní jaksi přijde. Takže dáme ponor 8 metrů. Otevřeme další torpedomet, ponor, pardon, 8 metrů, 4 metry, když dáme polovinu, to je takové rozumné. Tak, já k ní pluju maximálně rychlostí, doufám, že už za chvíli se mi začne spotovat, jak tady pluje ještě přední, ale to je trošku dál, to je zase tam ta jiná bitevní loď. Tak, pořád o ní nevím, že tam je, no, budíš. Tak, pluje nějakých 12 uzdů, zase budu typovat. Tak. Tak, jinak omlouvám se, že se teďka moc nevěnuju chatu, ale mám tu jaksi práci. Tak říkajíc. Dobrý, malinko stočíme přijít. Tu chatu se zase podívám zpětně, tak tady potom další bitevní loď pluje. Tak, prej stále o ní nevím. To mě teda moc netěší, teď už bych ji rád jako docela viděl. Teď už vidím kousek její zádě, sakra, tak už by jako mohla ta hra uznat, jako že už bych jí měl být schopen spotnout. Už. Tak, asi jsem lok ztratil, ale to nevadí. Tak, je to Kongo, dobré. Tak, si zadáme informace o vzdálenosti. Tak.
Dávám pořád, že je moc daleko. Sakra. No, to docela jde. Takže. Odpálíme jedničku. Odpálíme dvojku. A budeme doufat, že to aspoň trošku letí správným směrem, protože tady opravdu moc nastavovat nemůžem. Ale vypadá to, že jsem to nastavil poměrně solidně dobře. Sice ten úhel dopadu těch torped bude úplně šílený. Ale jestli bude fungovat magnetická rozbuška. Yep. Dva pěkný zásahy na bok. A myslím, že bouchla. Yep. Hej. Opět zásahy víceméně na střed. Tady je sklad munice pro tuhle tu baterii a celá strojovna. Takže bitevní loď Kongo vyšla. To je fajné, ne? Takových pěkných postavních děl to mělo. Tak, ano, trefili jsme se. Víme, děkuji. Dobrý, takže a zase nemáme nabitý nic na přídi, well, takže jestli nějakou další loď potkám čumákem, tak už nemám po ním čím střílet. A dobrý, tam hoří tam ta. Ano, plabuje tu. Ve velkém stylu. No je dobrý střílet ty vojenské lodě, protože když je trefíte opravdu tam, kde je munice, no tak ono to bouchne. Tak, to je něco dalšího. Se obávám možná, že už další lodě nepotopím, protože ono je tamhle něco. Teď bych musel plout víc na northeast. A tadyhle ještě nějaký opozdělce chytnout. Ty torpédoborci tady měli tady zajišťovat ochranu proti ponorkám, tomuhle konvoji trošku failnuli. Myslím si, že za to dostanou docela výprask. Že se v německy, japonské námořní to docela dílo. Myslím, že budou bičovat a já nevím, co budou šistět s těma kapitánama. Hrozné věci určitě. Tak, no, před mnou. Jejda. Ahoj. Jestli nevšímejte, já jenom proplouvám. Problém je, že já teďka nemám nabitý ty přední torpéda a tohle se ještě nějakou dobu bude nabíjet. Takže jestli chci teďka po něčem střílet přede mnou, tak se musím otočit tomu prdelí, což nebude vůbec snadné, protože než se taková ponorka ponořená, hlavně pod otočí o 180, tak to poměrně trvá. Přijde, kam tohle pluje. Kam tohle pluje. Oni jsou teďka trošku zmatený, oni úplně rozbili formaci a už ani nedodržujou, kam původně měli namířeno. Ne, že bych se jim nějak divil. Já tady dáme ostře na levobok. Tak, jinak tohle to je, zase tady tahle ta loď s těma mnoha komínama. Tak. Ne, počkej, to má jenom tři. Tohle to je Kuma. Ne. Naka. 3,1 metru taky ponor. OK. Ježišmarja, já jsem měl možná dát spíš ostře na pravobok než levobok. Teďka ji určitě nesundám. Za včasu. Sakra, to není dobré. Se rád dělat, tak si aspoň správně zaměříme, když už máme tu příležitost. Jo, kormidlo ostře na pravobok teďka. Jsem se bohužel zmýlil a kvůli tomu ona mi asi upluje. A kdyby jsem totiž stočil na druhou stranu, tak už ty torpedomety mohly začít střílet. Protože by se to vytočilo. To už teďka jsem pohnojil. Bych ty torpéda poslal přes brutální okliku. Upravit parametry. No, to už vypadá trošičku líp. A už se mi ztratil, akorát, že teďka je blbej palebnej úhel zase. Tak. To je další nějaká loď. Která teoreticky ve správnou chvíli by mohla i se mi dostat k těm zádělovým torpedometům, že jeden přídělovej už nabitej má. Já tapluje ode mě, ne, tapluje ke... Kam ona pluje? Já samozřejmě bych se mohla se podívat přes externí pohled, ale to je jako trošku čítování, což jako v simulátoru úplně asi není dobré. A to vypadá, že ona pluje směrem ode mě, bohužel, ano, bohužel ode mě. Sakra.
Samozřejmě největší problém je, že ty ponorky pod vodou byly pomalé. No, že prostě na ty elektrické motory vonilo jim to jako moc neplulo. A z tohohle zjevného důvodu oni nebyli schopni, když už jako napadli ten konvoj, tak nebyli schopni držet s ním krok. Byť já teďka celou dobu pluju. Hele, konvoj, hele, tanker. To objevil. Jo, tamhle je další. Nevši, nekecejte. To jsou ty jejich tankery, které je zasobují ropou. Že oni ty váleční lodi docela tu ropu hltali. Já takže počkat, tohle si označím. Tohle, ne, ruský lodě nechci. Ty. Meršant. Tohle je prosím tanker, ne T3, ale velký moderní. Má to náš 10 000 tun. Už je docela fajné. A docela rád bych ho i potopil. A oni takhle pěkně tady plujou v té formaci, to je roztomilé. Tak, ale teďka. To znamená, že ten vepředu, to je taky on. A to jsou oba stejný tankery. Takže ten bych mohl sundat tím příďovým torpédem, který si teďka přednastavím. A to taky pluje těch 12 uzlů, tak nějak typovačka bude. Ty válečné konvoje standardně plujou 12 uzlů většinou. Už po nějaké době hraní zjistíte ty rychlosti těch lodí, které jsou vlastně jako reálné, jak se ve skutečně dodržovaly. Ale oni plujou pomalejš, pravděpodobně už teďka kvůli tomu, že ten konvoj byl napaden, tak změnili standardní rychlost na jinou. By právě mátli svými postupy, tak ještě méně jak 9 uzlů pluje. Tak a teďka už potřebuji rovně. Ještě míň. Že oni plujou jenom nějakých ubohých 6 uzlů to vypadá. Důhodné. OK, takže tuhle tu teďka už netrefíme pod tímhletím úhlem, tak sečnu spíš všima tady týhletý, která je teďka ke mně dokonale přímo natočena. Ale jo, akorát, že mám špatně úhel nastaven. Tak ke mně je. Tak a ta pro změnu pluje rychleji. Možná protože si všimla mýho periskopu, tak se chce zachránit změnou rychlosti. Tak. My chceme jedno torpédo. Sem. Jedno torpédo. Sem. A nebudeme troškařit, tak jsme si jistí, že jí to sundá. Ještě jedno torpédo sem. Tak. OK. Trefilo prakticky do stejného místa a to třetí se odpálilo s velkým zpožděním, takže se obávám, že mine. Ne, nemine, dobrý je to, taky se trefí do toho samého místa prakticky. OK, to by mohlo tady narušit trup natolik, že jí bouchne strojovna. OK, to je taky ta možnost. Takže to se pravděpodobně potopí, holka. To půjde. OK, takže jo, potopila se. Už mi to hra oznala přímo. Tak, tenhle ten mi sice unikl, ale to nevadí. Tamhle něco je. Tamhle něco je. Já si připadám jako dítě v cukrárně. Teda, ale dochází mi torpéda. Tak, než se teďka tady zase někam stočím, natočím, tak se podíváme se do chatu, co se děje. Tak, nebudu se koukat úplně moc zpátky, protože ho tady ani tak dlouhý nemám. Ale zdá se, že v chatu se nic teďka, co bych mohl nějak reagovat, komentovat, neděje. Off mainstream, oh, ano. Skutku. Tak, OK. Takže tady nic novýho. Tak, ale trošku mi připadá, že jsem zlepšila i počasí, už je trošičku vidím lépe, mi přijde do dálky. Dobré, je to. Je tenhle ten půl ke mně a ne ode mě, bylo by to úplně optimální. Tak dáme kurz tímhle směrem. Tak, já už mám čtvrtinu baterií v čudu. Což není úplně optimální. He, ty torpedoborci už se tady blíží, rojí kolem. Snaží se mě určitě najít. Aha. Ale to jim nesmíme dovolit. Tak, co tady ty lodě?
Já se rovnám kurz a uvidíme, jestli se zase nějaká nechytne do pasti. Tak. Tak, jeden torpedomet přední nabitej stále je, další se nabíjí. Aspoň vidíte, jak se ty torpéda nabíjely pomalu, jako ono to nebyla kvás sranda. Oni ty ponorky většinou prostě připluli k konvoji, vystřelili všechny příďový torpedomety, co měli, doufali, že se nějaký torpedo trefí, potopli se do velké hloubky a se zdrhli. Jakože by takhle tady riskovali mezi tím konvojem, to se až tolik zase nedělalo, až na určité výjimky. No ale... Všichni daleko. Jako by se mě báli. Co jsem jim udělal tak hrozného? Jo, aha, ten sonar. Jo, tak ten o mě ví. A vlna. A... Taky cej, no, oni už mě lokalizovali. Čas se potopit do hloubky. A pokusit se před ní zdrhnout. Tak, jsem zrychlil čas. Tak, ona se mě bude snažit samozřejmě dostat. Tak jsem potopil tak hluboko už. O ano, dosáhl hluboko. Kde je ona? Hledáme lodě. Ne? Je přímo nade mnou. Impra s tou dírou a posádkou na palubě. To hrdinové, všichni až do jednoho. Tak, 45 metrů. Zatočit. Ne, nezhodila půl metru, je to. Tak to se normalizujte. No, tak křižníky už mě vyčmuchali, teda křižníky, torpedoborci už mě vyčmuchali. Z toho důvodu já už si tady asi moc nezabojuju, protože to už by bylo příliš riskantní, mohl bych taky umřít a já se chci vrátit pro medaile samozřejmě. Takže už se to o konvoji asi odpoutám, protože stejně jako tady jsem víceméně udělal všechno, co jsem mohl. Tak. Vysuneme periskop. Problém je, že tady ale hned pluje další torpédoborec, tady mě může čmuchat, no. Doufám, že to chvíli vydržíme. Tak co tady, tenhle ta loď? Já bych ji docela rád potopil ještě. Torpedoborec přede mnou by se taky mohl nechat pěkně potopit. Máme trošku jiné starosti, takže nastavíme si mezi tím torpéda. Tebe potápět nebudu, na tebe je škoda torpéda, ty máš moc malou tonáž. Vy jsi moc blízko, to by se to torpédo ani neodjistilo. Zajímavý, že se zastavil, potom se udělal ten... Ono se mě snaží říká poslouchat, kde jsem, proto zpomalil. Magore, nestřílej mi po periskopu, můžeš mi ho rozbít. Ještě, že ho jenom líznul. Ale no, ty vole, to je fakt hovado. Já tady chci potopit tuhle tu loď a on mi to... On mi to normálně kazí. Jsem to rozbil celý. Ne. Já to můžu napravit. Ten úhel, ne, nedám ten úhel, tak dolů. Srazím. Dobrý, ona ujela. Dobrý, tak jsi nahoru, no. Tak. Okej. Okay. No. Uvidím, kde to bude, ten tanker, sakra. No ale tak jako myslím, že jsem tady už udělal docela solidní ztráty, jako větší než se komukoliv jinému
jakémukoliv jinému ponorkovému kapitánovi povedlo za druhé světové války z americké teda strany. Takže já si stěžovat příliš nemohu. Jela ta baterka už je skoro na půlce. Oh, ještě, tady vidím ještě. Oh, ano, naměřit, najít, ničit, potopit. Nevím, že se nevidím, sakra. Tohle půjde malinko tímhle směrem, aha. Už mám tady další torpedoborec hlavně. Má to už je vážně v održku. Oni mě tu nechtějí. Už nemá smysl, už mi utekl ten tanker. Ale já jsem docela spokojený, já jsem tady toho potopil dost. Šmrn, nekrop po mě z toho. Po mě střísa Ačka, Magor. O, a teď si hodí sudy, úplně do blba. Víš, že jsem tady, ale ty hodí sudy se stejně hodí. Takové plýtvání munici. Sádku tomu já možná trošku vyděsilo. Tak, držíme poplach. Magor. To, tak, držíme poplach, potopíme se do hloubky a začneme se odpoutávat. Vidím to ještě tak, že kolik máme? 11, super. Takže ještě asi se vydám s tím agentem ho vysadit, no a potom už zpátky, protože já si myslím, že v tuhle tu fázi války jsem udělal přesně to, co se ode mě očekávalo. Když potopl jsem. Můžeme se podívat. Co jsme všechno potopili. Takže bitevní loď Fuso, lehký křižník Naka, bitevní loď Kongo a velký moderní tanker. Jo, to je docela dobrý na jeden zátah. Proč ne?